Trochu to, co jsi říkal předtím a to, to co vlastně teď i může uh, trochu z toho vyplývat, je, jestli si myslíš, že dokument nebo tvoje práce, obecně dokument asi, musí být stoprocentně objektivní, anebo si myslíš, že, že tam vlastně, no, a já to pak dopovím, až, až odpovíš, abych ti jako nepodsouval nějaké odpovědi. No na tohle já odpovídám, že v každém druh druhém rozhovoru. Myslím si, že to nejde objektivní má být zpravodajství, objektivní se má snažit být soud. Ale jak právě víme z, z té naší oblíbené série, i ten soud v tom jako, že plave a musí vlastně jako hledat svoji verzi pravdy. Uh, já nevím, objektivní má být někdo, kdo jako proměřuje dálnici, tak má prostě, že opravdu má být přesný, aby ta zatáčka nevyhazovala auta. Ale podle mě jako někdo, kdo pracuje s nějakýma informacemi, vydává se do nějaký prostředí, něco natočí, něco nenatočí, v rámci toho záběru něco vidět je, něco už ne. Jako to, co člověk zabere, tak už je výseč té skutečnosti, že tu kameru buď otočí doleva, nebo neotočí, neukáže, nebo ten štáb často není vidět při tom natáčení, jak se tvářil, jak se choval. Jako. Tak je to vždycky jenom kousek reality, nebo příklad, jako měli bychom třeba tři štáby a ty by se vydali na Prague Pride, jako natočit reportáž. No a točili by stejnou událost, ale jeden by prostě natočil, jak je to celý veselý a bezvadný a druhý by natočil, jak já nevím, jako je to exhibní, nesnesitelný a pornografický. Ale přitom by točili úplně stejnou událost, vůbec by nějak nezasahovali, jenom by prostě byli při jiných situacích, nebo v jiném úhlu pohledu, nebo jeden hmm. kameraman by to točil z podhledu a takže by bylo vidět, že tam někdo nahatý a druhý by to točil z okna, nebylo to znamená, k těm posunům dochází třeba i naprosto neuvědomělé. A myslím si, že dokumentarista má teda především se asi zodpovídat ve smyslu, jako k čemu se má zodpovídat nějakou svědomí, vkusu a snaze to zachytit jako co nejchytřejíc a nejpřesnějíc. Ale žádat o objektivitu, když jako vlastně není vůbec jasný, co to je ta realita, je strašně těžký.